milí diváci Biovidu. Je to poprvé, co se na vás obracím takto. Léta pracuji v biotronice, snažím se pomáhat lidem a přichází čas, kdy bych rád poprosil o podporu petice, která by měla ukázat biotroniku i z druhé strany, než z té, která dnes zaznívá až příliš často. Vím, že máte různé názory, ale přesto žádost o pouze negativní hodnocení práce léčitele je příliš jednostranná a tak možná snad, pokud budete chtít, se podívejte na stránky www.dub.cz, kde budete mít možnost navštívit ohlasy, které jsou nikoliv jen kladné nebo jen záporné. Jsou to všechny ohlasy, které přišly. A pokud budete i potom toho názoru, že biotronika může pomoci, tak vás prosím, abyste, budete-li chtít, tu petici podpořili i vy. Není to jistě poprvé, co biotronika prochází těžšími obdobími. Byl to celý minulý režim, kdy jsme pracovali v podzemí, byli jsme utajováni. Po revoluci jsem byl členem komise ministra zdravotnictví, pana Martina Bojara, a pracoval jsem jako mluvčí asociace léčitelů. Byl jsem činný ve výboru pro zdraví parlamentu, kde jsem se pokoušel přesvědčit přítomné o úspěšnosti. A bylo to úspěšné, ale přesto nebyla politická vůle tuto věc dál někam posunout. Doufám tedy, že petice bude té historii biotroniky dalším možným místem, kdyby se mohla postupně zařazovat do oficiálních zdravotnických postupů, které zde máme. Je totiž velmi krásné pozorovat leckteré úspěšné pacienty a je to zároveň velmi smutné, protože když vidíme, že by se dalo pomoci více lidem, tak z toho jistě radost není. Záleží tedy na vás. Podpořte nebo ne, je to vaše vůle. Děkuji vám.
Pěkně vás vítám. Pěkně vás vítám na přednášce Duchovní univerzity bytí 0. stupně a tady v Praze a začínáme dotazy, které se pokusím odpovědět, ale také budu trvat na tom, že budete sami myslet stále svobodně a samostatně. Pokud člověk zná příčinu karmické události, kterou prožívá, má stále šanci prožít ji a zpracovat čistě, a to tehdy, když by se oprostil od smlouvání, no to je velmi různé. Každopádně poznání osudu je mnohem těžší, než si mnozí myslí, protože přivede člověka do pokušení, opravdu silného. Když znám svůj osud, nebudu-li moudrý, chtít se vyhnout tomu, co obsahuje, pokud se mi to nebude líbit. No a to nese něco jako rušení osudu nebo pohrdání osudem. Tak budete muset vždycky hodně přemýšlet, jak to zpracujete a jak to použijete. Nemusíte žít žádnou ze svých karmických událostí, dokonce i když byste v osudu skutečně nějaké měli. To jsou takové ty, které byly vytvořeny nějakým špatným rozhodováním v minulosti a které se pak přesunou do vaší budoucnosti, do budoucího života. To, co je alfou a omegou, je přece změna. To je cíl. Když dojde ke změně, je všechno jiné, ale stejně na druhou stranu tu je ještě jakýsi dozvuk těch minulých dějů a oni se vždy musí nějakým způsobem vyrovnat. Nejlepší je ta změna, protože ta potom způsobí nepotřebnost nějakých prožitků, které by vás jinak museli vést. Což je velká milost. Čili i jasnovidné třeba poznání vašeho osudu, kterého se vám dostane, nemusí být zlem a většinou není, protože je součástí. Podívejte se na to z druhé strany. V téhle chvíli tu máme jenom v naší zemi nějakých, řekněme, 10 milionů lidí, z nich jen nějaká část by byla schopna teoreticky ten osud poznat. Někteří jsou malí, jiní už velmi staří a přesto, kolika lidem tahle možnost tím osudem je přinesena. Je to nepatrný zlomeček, strašlivě málo. Není to běžné. A to proto, že i tohle je řešeno nějakým řádem. To je teď a i to je osud. Žijete v době, která se vzdálila pochopení životních zákonů, nestudovala osud, která je opojena svojí technokratickou přítomností a z toho i plyne ta velmi malá schopnost se k nějakému takovému poznání dobrat. Jsou jiné země, třeba Indie, a tam to máte mnohem snazší. Je tam hodně nádiů a někteří dokonce nejsou ani podvodníci. A tak jako Ind se můžete dostat k svému osudu, pokud to je v tom osudu a pokud máte list. A přesto i tady z toho množství těch lidí, kteří i tu možnost mají, ji využije jen nepatrná část, protože velká část se domnívá, že je to podvod, a to proto, že mnoho lidí mělo negativní zkušenost, protože narazili na podvodníky, a jiná část prostě nemá něco, čas nebo peníze nebo cokoliv jiného. Takže i to je osud, takže nemusíte mít obavy, že by se dělo něco takzvaně protizákonného, protiosudového. A každý jeden z vás, kdo má tuhle zkušenost učinit, ji dřív nebo později učiní. Dalo by se říci, že i v těch nejvzdálenějších souvislostech, vždyť konec konců první cesta Nádího do Čech,
Tedy Inda už sama o sobě je docela kuriózní, vidíte, natož jakého Inda, tedy kněze, a s tím vším, co to provází. Čili myslím si, že je to zatím docela pro vás příznivé. Má smysl nabízet lásku satanovi, obrazně řečeno, je účelné a smysluplné snažit se o prosvětlení zla, no je to zbytečné a ve svém důsledku ztráta času a energie. No, ono tohle velmi často může dojít až do stádia jisté, řekněme, nepokory nebo pýchy, anebo někdy až bludu. Jak si dát satanovo, to je vždycky lákavé, vidíte. Ať je to kterákoliv jiná nedobrota, společenská nebo jiná, vidíte, tak trochu uhnout. No a teďka kdy a jak? Zlo obecně je opak dobra a náš svět je naplněn dualitou, tedy všemi stavy. Ve svých životech volíte často jen mezi menším zlem oproti většímu zlu a to je to dobro, kterého jste schopni dosáhnout. Když bude situace, která bude vyžadovat určitý jaksi krok stranou, tak ji budete muset bohužel zhodnotit a ten krok stranou udělat. Je to asi tak, jako když třeba hodně prší a vy máte na výběr. Buď uděláte krok stranou a schováte se pod okap, anebo se necháte zmáčet. A teď musíte zvážit, jestli to zmáčení má smysl. Tak třeba žijete v komunismu, který sám o sobě se hlásí k altruismu, ale přitom je navýsost egoistický a lidem brání v jejich osobním rozvoji často a tak dále. Prostě dopustil se jistý chyb. A teďka máte na vybranou. Buď to vystoupíte jako kritik s tím, že vás zničí, anebo ustoupíte pod ten okap a nebudete mluvit. A můžete si vybrat. Pak musíte zvážit, jestli to, když budete mluvit, bude významné a něčemu to pomůže. A jinak musíte pod ten okap, protože by to k ničemu nevedlo. Ve svém životě jsem mnohokrát byl vystaven nejrůznějším útokům a věru, že moje hranice je velmi široká, když budu osobní. Vy dokonce můžete říkat o Zezulkovi, že je to nevím co, a já to vyslechnu a řeknu, je to váš názor. Kdyby šlo ale o samotnou podstatu nauky a toho, co jsem přijal, pak za každou cenu, i cenu vlastního života, už žádný okap nemůžu přijmout. Rozumíte? Čili záleží na tom, o co vlastně tady jde. Jsou hranice, přes které nelze jít. Se zlem si člověk vědomě nemá zahrávat, protože taková ta snaha je někdy značena právě tou duchovní pýchou. Čili máte pro každého mít stejné srdce pro toho chybujícího i pro toho, řekněme, méně chybujícího. A platí to tedy i v mnohem šířeji. Jestliže každý je vaším bratrem a rozsah, řekněme, toho, co vy vnímáte jako chybu, je u každého jiný, od těch nepatrných chyb až po ty zásadní a veliké, tak to zároveň neznamená, že budete ty chyby chránit a podporovat. Rozumíte? Čili můžete zároveň milovat, ale zároveň se nestotožňovat, nepřijímat. Protože jen opičí láska přijímá všechno bez výběru. Láskou je i to, když rodič nedá dítěti to, co chce. Protože když mu to dá, tak ho poškodí. Láska je i to, když mu dá to, co chce a potřebuje, samozřejmě.
Tedy myslet si, že vy budete tím, že se zlu přiblížíte, něco zlepšovat, je to otázka. Viděl jsem mnoho lidí, kteří šli třeba do nějaké své další životní etapy a domnívali se, že něco zvládnou. A dokud nebyl čas, tak to nezvládli. Viděl jsem lidi, kteří z legrace, už jsem vám o tom mluvil, hudebníci, lidé citliví, citoví, před 30, 40 lety, kde si v nějakém západním Zapadákově ve Třech si udělají nějaký obřad, o kterém se doslechli. Když se potom viděli s kamarádem po letech, říkali, že nikdy by nevěřili, že tato jediná věc ovlivnila jejich život na celou dobu. Už se nikdy nezbavili téhle chvíle a to zlo, s kterým si zahrávali, už nedokázali zcela opustit. Čili rozhodně bych myslel, že byste neměli se zlu přibližovat v nějakých obřadech či jinách. Dost na tom, co nás vlastně naše malost jak si přinutí udělat v rámci naší přirozené malosti, ale někdy i nad ní. Protože každý tvor má přece svoji vlastní náturu. A tak má právo na tu náturu. Prostě žížala se chová jako žížvala, krtek jako krtek a člověk jako člověk. Když to nepřesáhne jeho duchovní stav. U člověka je to velmi širší, protože máme velmi nerozvinuté lidi i velmi duchovní lidi a všechno mezi tím. A podle toho taky vzrůstá nebo klesá odpovědnost. Jestliže někdo, kdo je v prvních lidských zrodech, něco hledá ve svým životem a chybuje, tak je to naprosto jiné, než kdyby to udělal někdo, kdo je duchovně, tedy lidsky, již velmi vyspělý. Bude to jiný soud. Čili takovéto prosvětlení musí přijít tak, že předložíte a on každý ten z nás, který jde na kterémkoliv stupni, nakonec postoupí o ten krůček. Přibude toho světla. To platí i pro zlo. Nesčíslně krát jsem vám říkal, že až jednou se naplní čas, tak vám budou kázat duchovní pravdy ti největší zločiňáci, kteří tady třeba teď ve vašem okruhu sídlí, protože neexistuje nic, co by nebylo Bohem a není žádná špehírka, kam bychom to, co nechceme u Boha, mohli zavřít a říct tak, a teďka jsme tady my očištění a to zlo pryč s ním, to nás nezajímá. I zlo je váš problém. I všichni lidé, i ti nejhorší, jsou vámi. A Bohu nejsou dost odporní na to, aby nebyli jimi, představte si. Protože je-li absolutní, nemůže být nic mimo Boha. A tak naopak lidský démonismus a lidská málost dovoluje vyslovovat soudy o věčném zatracení, o zničení, nebytí, jaksi eliminaci, a to je jazyk nelásky. Protože láska dovoluje takto smýšlet o čemkoliv. Čili je to znak nikoliv boží, ale lidský. Lidské malosti. Tedy i všechny ty pekla, které známe z některých jaksi zdrojů, kde se prostě to někam zahodí a v pořádku. No jo, a hned v zápětí si budeme povídat o tom, jak ten Bůh je všeobsažný, nejvyšší, jak není nic než Bůh. A najednou zase bychom chtěli povýšit toho Lucifera nad Boha, protože by byl vyřazen z jeho působnosti a mimo něj. Tak to ale přece není. Čili zlo a dobro je nabízeno vašemu rozhodnutí. Vy ho přijímáte nebo odmítáte, tvoříte nebo netvoříte. Chcete-li tedy pracovat ke světlu, tak ho tvořte, měňte se zejména vy. A pak se bude měnit svět. Jakmile budete chtít někoho indoktrinovat a kázat mu, jako třeba teďka já vám, tak to nebude úspěšné. Rozumíte? Čili musíte nabídnout cestu, kterou každý musí projít. Musíte nabídnout pomoc, kterou může přijmout, chceli. Kolem mě prošli lidé, kteří byli zavázáni zlu. A za tu dobu mé historie jich nebylo
mnoho, ale byli. Byli to lidé, kteří se zavázali se satanismem, kteří pracovali nějak jinak. A malinká část z nich, i když ne nevýznamná, se dokázala toho vlivu přece jen vzdálit nebo odloučit zcela. Jiní s tím bojují celý život. V podstatě ta šíře toho zla je obrovská, protože až budete jednou ve svých meditacích přemýšlet o světě a budete vážit každou myšlenku a čin, tak najednou pochopíte, kolikže toho, co lze označit za čisté krystalické zlo, je součástí vaší přítomnosti, kterou do té doby tolerujete a vnímáte jako samozřejmou, abyste po svém rozšíření a pochopení začali vnímat svět jinak, v jiné váze a také, ale ovšem bohužel, i s tímto pochopením. Každý krok, který teď uděláte cestou domů, bude provázen tím, o čem mluvím. Každá chvíle, každá vteřina. Žijete Kalijugu, vůbec nejhorší období života ve vývoji. Vůbec nejhorší. Ještě nikdy nebyl svět tak nízko jako teď. Je to logické, protože zažíváte zároveň největší vzryv duchovnosti, jaká kdy byla ve smyslu toho intervalu, toho rozdílu. A tak ze samého dna se pomaličku odlučuje budoucnost, která už teď je a je ve vašich dětech, které jsou nadanější než vy všichni, které dokáží to, co celé generace dokonce nedokázaly ani v 50, tedy jsou nesmírně inteligentní, nesmírně citliví na spravedlnost. A tito lidé s tímto základem, až dorostou, jsou obrazem toho, co přijde. Neb má-li být hodně žížal, narodí se automaticky hodně špačků. Chcete-li tedy poznat budoucnost, dívejte se na to, co máte ve svých kolíbkách. Protože nějakým záhadným způsobem dokáže příroda předcházet stav, který je, právě v těchto věcech toho zrozování. Zdá se tedy, že budoucí generace, až přijdou do svých produkčních období, kdy začnou ve společnosti aktivně pracovat, budou v prostředí, které se podobá těmto schopnostem. Jak to je možné, to teďka asi nebudeme si vysvětlovat, protože nechme sám osud a život, protože bych nerad byl nějakým inženýrem společnosti a určoval, jak něco má být nebo nemá, protože na to jsem příliš malý. Ostatně, jaksi vůle Boží nás všechny přesahuje o řády. No, takže jak to shrnout? Všude tam, kde se dá pomoci, pomáhejte. Ale nikdy ne tak, že přijmete zlo, byť v části, do svého nitra. Vždy musíte zůstat pevní a musíte zvážit, jak moc jste pevní, abyste nesklamali. Nepodceňujte zlo. Zlo má velkou sílu, má totéž co dobro, má tedy i předvídavost, má schopnost jak si poznávat věcích příštích, jednat podle tohoto poznání a tak dále. Vzpomeňte, když jsem přicházel na pozvání k Zezulkovi na první návštěvu, tak týden předtím jsem pozván nejsilnější černou magií v této zemi, která mi nabízí síly a já to odmítám. Týden před. A pak se ptám Zezulky. Podívejte, co se mi stalo. Ten člověk mi nabízel to a to. A on se tak usmál a řekl, no, to byla cesta na ostří nože. No, to by teda byla. Víte? Bylo to konkrétně vůdů. No, takže tak. Až budeme psát poslední verzi životopisu, tak to tam napíšu. Tak to platí obecně. Kdykoliv ve vašich životech se začnete blížit, anebo se jen rozhodovat ke světlu, k něčemu správnému, zásadnímu, vždy pocítíte veliké obtíže. Vždy. Až si budete říkat, jdu po správné cestě, to je nějaké divné. Je to tak. Je to pravda.
No, tak to funguje u všech. Prostě proto, že zlo vnímá dobro jako zlo. Dobro je zařazení do vůle Boží, do proudu života, do vývoje, protože vývoj je jedna z velmi důležitých věcí pro to, aby na světě bylo lépe. Ti, kteří jsou nižší, nemohou udělat to, co udělají ti vyšší. Aby byli vyšší, musí se změnit. To je vývoj. No a to má velmi zásadní dopady i na, řekněme, vaše sebehodnocení, vaše cíle, vaše další věci. Postupně bude ubývat toho těch důvodů pro vás a stále více budete dlít a trvat ve svém osudu méně zaujatě. Čili budete pracovat pro celek a taky pro sebe, protože to musíte, abyste mohli jíst a spát a tak, ale přesto jinak. Takže tak. Tak. Děkuju za pozdrav. Dneska s vámi mnoho nepromluvím. S nikým. Pokud jsem s někým slíbil, že dnes něco promluvíme, tak ano, ale v minulosti, abych ho nesklamal, ale jinak už nikoho nového. Mám zastavený příjem, je nás moc a nezvládám to. Je to nad mé síly, čili musím teď chviličku ten příjem pozastavit. Je to prostě tak a mrzí mě to, ale pozdravujte Milana. A jistě se setkáme ještě, rád bych. Můžeme na základě filozofie JZ kromě jiného odvodit veškerou astrologii západní, indickou a čínskou, dále numerologii i tarot? Vypadá to, že toto nedokáže žádný filozofický směr. Příklad k otázce zdroj níže uvedený web www.tarotosud.cz. Souhrnně platí. Neprojevená podstata, Bůh, blázen, to je ale tarotové. Výron podstaty, počátek vzniku tvůrčího díla mák, zákon duality velekněžka a tak dále a tak dále. No a otázka. V současné době se setkáváme s jevem, když jsou jednotlivé prvky světových filozofií mezi sebou míchány a následně vydávány nové knihy. Ti, kteří tyto nauky přinesli, již nežijí, nemohou proto uplatňovat to, čemu říkáme v dnešní době autorská práva. V případě, že by někdo uvedl ve své knize základní pojmy bytí, filozofové bytí, které ustanovil pan Zezulka, jaký by následoval postup? Samozřejmě bychom se bránili, aby jsme tuto filozofii hájili. Čili bychom uplatnili svoje autorská práva. Není možné, aby někdo bez souhlasu užíval jakékoliv části Zezulkova díla ve své práci. Takové pokusy byly v drobné míře už za života Zezulky. Jak pak se ta kniha jmenovala? Nové poselství z Prahy? Napsal ji Ota Solnař. Byl to člověk, který byl dvakrát u Zezulky asi nebo tak a pak se odloučil. Tomu nebránilo v tom, aby v tom svém novém poselství neužil doslova celých odstavců Zezulkovy filozofie, které pak vydával za své. Čili to byl klasický případ takového falzifikátora, který užívá. Podívejte, ve vědě je to standardní. Když napíšete dizertační práci, tak ji hodíte do počítače a z toho počítače vám najednou vyjedou všechny shodné jaksi slovní spojení, všechny shodné názory a tak je tomu i v té filozofii, nic tomu nebrání. Čili pokud člověk jaksi o tom promluví v dobré víře, zajímá ho to, tak je to jiná věc, než když tu věc skopíruje a vydává ji za svou. Nebo ji použije bez udání zdroje. Tím okamžikem začíná vlastně se stavět do role nositele nebo tohoto názoru. Jak už jsem řekl, v Ústavu pro jazyk český jsme žádali o rešerši slova biotronika, kde vzniklo, kdy se poprvé objevilo a skutečně se ukázalo, jak jinak, že slovo biotronika je poprvé spojeno se Zezulkou a že bylo jím zavedeno, zdá se. Rozumíte? Čili máme na to dokonce i z tohoto úřadu doklad. To ale není všechno. Těch různých léčitelů, kteří si říkají biotronici, anebo kteří používají části těch myšlenek, proto třeba ta poslední knížka, která byla vydána, Zezulkova biotronika, je cenzurována.
je redigována. Čili ty vlastně statě, které jsou tam uvedeny, jsou statěmi, které obsahují názor, abyste viděli, jak to funguje, ale všechny konkrétní věci z tohoto jsou vyřazeny. Takže pokud budou publikovány, tak se za chvíli objeví ve všech, nebo v mnoha písemných zmínkách a já potom budu takhle stát a říkat, já jsem ten žák ze Zulky, jako s tou biotronikou. A oni mi řeknou, to ne, to je zdruhový, ale vy s tím nemáte co dělat. A je hotovo, víte? Jak tady prosadit biotroniku, když ji někdo rozmělní? Je to mnohem horší, ono i ve vědě je to velmi silné. Plagiátorství je dneska velmi oblíbený sport. A tak vidíme čas od času různé kauzy, kdy výzkum buď to neproběhne, nebo je z části, nebo zcela obsán. U té biotroniky je to stejné. V této fázi je v ní mnohem menší pořádek než ve vědě. Méně zaběhané způsoby. A proto byla vlastně ta knížka takto omezena, protože i když to někdo použije dnes, tak hned další spor, který vznikne, bude snadno doložitelný zbytkem toho, co nebylo uveřejněno. Rozumíte? Čili vlastně budete schopni doložit, že vy jste zdroj, nikoliv on. Je to těžké, není to příjemné, ale dlouho jsem o tom přemýšlel, zkušenost mě naučila. Lidská vlastnost něco ukrást, ta je nekonečně tvořivá. To je jeden z mých poznatků. Jak člověk jenom může trošku si někde ďobnout, tak si ďobne, hlavně, když z toho kape. Rozumíte? To je stará, známá věc. A to kapání může být buď skutečně ve fázi finanční, nebo ve fázi jiné, ale na tom nezáleží. Abyste ochránili ze Zulku, nemůžete dovolit, aby ho někdo vykládal jinak, než byl. Zaslechl jsem i názory, že tedy ten Zezulka přinesl tu nauku proto, aby my jsme ji jaksi vyložili, a to přesto, aby nebyla statická, a to přesto, že ten, kdo by ji chtěl vykládat, k tomu rozhodně nemá žádné nástroje. Ještě jsme nepochopili ani to, co je, a už bychom to chtěli předělat. Vzpomínám, jak mi Zezulka řekl jednou takhle s úsměvem, ale to vy už všechno víte. Začínal vždycky tvůrčí čtyřkou, tedy ten proces toho dělení z toho bodu 0, velký třesk, vznik času a prostoru. A tak mi vysvětloval všechny naše témata, která jsme probírali. A takhle jednou mi to povídá a zřejmě zachytil nějakou moji menší koncentraci, mluví o té tvůrčí čtyřce, ale pak řekne, no jo, to vy už přece všecko víte. A tak se usmál. No, ani za 1000 let to nebudu vědět tak, jako on. Ani za 2, ani za 5. Víte? Protože jedna věc je symbolické vyjádření slovem a druhá věc je to, co tím chceme popsat a sjednocení se s tím, pochopení. Takže tak. Ano, míchání filozofií je pozorováno. Každá doba má svoji módu duchovní. Všimněte si. Jelikož v této oblasti pracuji od dob vlastně raných let, minulého století, vidíte, to zní minulé století, tak jsem zažil vlastně všechny ty epochy, dokonce jako přímý účastník a dokonce pod drobnohledem, protože osud si přál, abych stál u kořene a zdroje všech těch základních událostí, které se staly. Ať jsem to sám nechtěl. Tady vidíte, jak funguje osud. A každá ta doba měla svůj nějaký leitmotiv, nějakou svoji módu. A tak jednou je tohle, podruhé něco jiného. A teď vidíte, jak v tom prostoru začínají všichni fabulovat. Všichni začínají používat stejných výrazů, najednou všichni to ovládají. A pak přijde něco nového. A zase postupně, jak si ten zájem se přelévá a tak dále. Každá z těch věcí může být řádná, nemusí být jen neřádná. V žádném případě jsem to neřekl. Mluvíme o tom, jak vlastně ten dav se profiluje k té dané oblasti. Takže budete muset i tohle zpracovat, promyslet a na mě náleží, abych nalezl správnou míru té obrany, protože
drobnost nestojí za řeč, ale velké věci už ano. Tam se musíte bránit. Já nevím. Jistá inženýrka H. zve těsně po revoluci pacienty do hotelových pokojů, kde s nimi provádí léčby, takzvané, za 15 000 jedno sezení. A to s odkazem, že pan Pfeiffer má mnoho jiné práce a ji ustavili jako pokračovatele, aby jaksi se naplnila ta potřeba a pan Pfeiffer teďka nemůže, tak ona může. Tedy za těch 16 000 nebo 15. To by mohl kdo, vidíte, za 15 000, za 2 hodiny. No, tak třeba tak, rozumíte. No tak tenkrát jsem to zpublikoval, že jo, zveřejnil beze všech skrupulí, jméno jsem řekl. To je přesně ta chvíle, kdy se musíte bránit, protože někdo, v tomhle případě na váš účet, ale to tež platí pro Zezulku. Za tu dobu, co jsem jeho žákem a jeho pokračovatelem, bylo několik málo lidí, kteří se s Jozívkem pomalu chodili v pást husy, kteří měli přímé spojení a tak dále a tak dále. Jen mluvili trochu jiným jazykem, než by mluvil on, a měli trochu jiné obzory životní. Dalo se to snadno poznat, ale patří to taky k tomu, ať se ptáte. Čili mým hlavním životním úkolem, proto jsem byl u něj, jak jsem později pochopil, je to, tu nauku nést, dál ji dávat novým, prostředkovat její přenos pro budoucí generace. A doufám, že se to díky tedy té náboženské společnosti, společenství Josefa Zezulky podaří. Dnes už je to v jiné rovině. Jsme 38. církví této země, máme státní souhlas a naprosto zřetelný zdroj a původ filozofie, která je dokladovatelná. A tedy v této úrovni již zasahovat není úplně snadné. Po čase, až se vyprofiluje, že jsme v roce 0, i komora biotroniku, která byla založena, existuje jako právní osoba, tak v té době bude možno uvolňovat dál a dál vlastně tu biotroniku veřejnosti, protože je tu garance, rozumíte? Je tu vlastně něco, co je opěrný bod. Když jste sám člověk, nemáte za sebou žádnou strukturu, to se to krade, vidíte. Když jste organizací, tak to už jde mnohem tíž. To má jinou váhu. Takže tak. Chtěl jste více info o stavbě vedle Anežského kláštera. Dobře, děkuji, přečtu si to. Dům dostal název Marshmallow. No, uvidíme. Co to čtu? Staroměstské noviny. Tak podívám se na to, až budu mít čas. Děkuji. Proč na obálce knihy o životě přinašeče není rovnoramenný kříž? Zkuste zapřemýšlet. Tady máte tu obálku, u mých nohou. Proč tam není rovnoramenný kříž? Tak se podíváme. Opatrně. Jistě. Je to odkaz na minulost. Vždyť je to on. Přece. Když se na něj podíváte, uvidíte i stejnou jizvu na tváři, jako měl on. Podívejte se na turínské plátno tamhle. Jen vznikla z jiného důvodu a mnoho jiných podobností. Takže proto je to odkaz na minulost.
Ano, ale později. Dneska opravdu nemůžu řešit ty zdravotní problémy. Je to nad moje síly. Prostě dosáhl jsem své kapacity. Vědecká studie dokázala, že je termitiště napadené nějakým zvířetem, nebo když džungle hoří, pak termiti obklopí termití královnu v několika vrstvách a ta potom zmizí a je teleportována do jiného termitiště, které může být vzdáleno i desítky kilometrů. V testu byly královny značeny radioaktivní látkou, aby nemohlo dojít k záměně. No podívejte, termity. Že by ovládali teleportaci? Víte, jedny mršky malý. Nejenom, že se žerou každý dřevo, a ještě teleportují. Zajímavé. Rád si to budu čekat na ověření té zprávy. A až se dozvím to ověření, bude to vysoce zajímavé. Čili ještě jednou obklopí královnu v několika vrstvách a ta potom zmizí a je teleportována. Tak ona by mohla zmizet i jinak, oni by mohli sežrat, že? Ale... A omlouvám se královnám a termitím, ale ten radionuklid nám trošku kazí náladu, protože to už asi ne, to už je moc odvážné, vidíte. Tvrdit, že když by sežrali tu královnu, takže by se objevil i v desítky kilometrů vzdáleném hnízdě. To by asi nešlo. Svým způsobem ta strategie chování je logická, akorát ten způsob je poněkud kontroverzní, vidíte. Jak to, že někdo užívá teleportace, tedy přenosu hmoty, biologické hmoty, a dokonce i života, protože zřejmě ta královna tam není přesunuta proto, aby tam byla, ale aby plodila vajíčka dál. Takže zajímavá zpráva. Velmi děkuji. A mluvíte o vědecké studii. Tak jestli to tak je, tak buďte si jistí, že přes velký odpor začas ta studie někde prosákne dál a my si ji přečteme a těším se na to. Kdyby někdo vraždil kvičící prase v našem obýváku, tak by to snesl asi málo kdo. U většiny by takto maso získané vůbec nemohl člověk jíst. Pokud je ale zabíjeno v uzavřeném objektu daleko od našeho domova, pak nám to nevadí a maso bez výčitek klidně sníme. Všeobecně lze říci, že lidské myšlení nebo emoční inteligence není schopna dosáhnout na prostor, který je mimo její zorné pole? Ano, přesně tak. Proto ti, kteří jdou cestou rozvoje osobnosti, tedy i emoční inteligence, se začínají zákonitě zajímat i o kvičící prasata za 5 dveřmi nebo za 50 kilometry. Prostě jsou potom nějací jiní. Když jedete kolem automobilu, který je tak krásně zamřížován a v něm vidíte ty nezřetelné hlavy nebo zadky těch kraviček, které vědí, kam jedou, věru to není hezký vliv. Když jedete kolem jiných automobilů, je to hrůza. Vozíte totiž napříč celou Evropou, v některých státech se krmí, v jiných se vraždí a tak dále. A pak se vezou ještě řadu hodin, řadu dní. Docela velká síla. Zatím dosáhli aktivisté pouze toho, že dostanou při té cestě napít a že mají vzduch. Bývalo to i jinak. Víte? Taková rozpálená dálnice, když je venku 30, jak pak to asi vypadá v tom voze, co říkáte? No, teď si představte, že tam stojíte vy a přes ty mříže se takhle díváte na ten svět. Dost se to podobá dobyčáku fašistů. No, rozhodně je v tom stejná míra soucítění. Takže ano, ta odosobněná podoba toho balíčku je důvod, proč tolik lidí o tom nepřemýšlí. Protože jejich emoční inteligence sahá jen kousek od jejich já. Jiní začnou toto pociťovat poněkud silněji. I proto jsem vám říkal, co jsem vám říkal. Že žijete v Kaliuze. Ještě nikdy nebylo tolik živých já podrobeno tak velkému utrpení, jako dnes.
Ještě nikdy. Lidé dělali excesy vždy. Házeli, dali moře do vroucí vody, ještě živé. Trhali zaživa končetiny tvorům. Otvírali násilím skořápky z vápených úsad, aby je mohli vesrknout. Mlátili kladivy, sekerami a vším možným zvířata do hlav. Jindy je vraždili obzvlášť odpudícím způsobem, tedy například železnými tyčemi mlátili psy, protože věřili, že to maso potom bude lepší, to je Korej. A tak dále, a tak dále. Tohle je člověk. Je to ještě velmi primitivní tvor. A pak je tu válka, utrpení a člověk křičí: Bože, jak jsi dopustil tuhle hrůzu? A miliardy lidských životů za ty staletí utraceny a miliard zvířecích životů, často za těch nejhroznějších podmínek utraceny rovněž. Odřezávány části těl zaživa, stahování z kůže, mučení lidí, vraždění, potlačování názoru, života, hladomory, uměle vyvolané. Nepořádek ve všech oblastech, nad tím vším trůní homo sapiens. Je to pravda. To jak v té knížce Bytí, tam máme vždycky každou kapitolu oddělenou zvukovým předělem. Tak tohle je znamení, že už toho mám nechat. A to jsem vyjmenoval jenom nepatrnou část toho, co lze chápat jako tu Kali-jugu. Potlačení života jako celku, já stejně nepřestanu. Potlačení života jako celku, nejenom těch, které člověk vraždí ve svých koncentračních táborech, ale potlačení života veškerého na zemi. Umírání bolestné celého oceánu právě teď v téhle chvíli. Změna pH, změna teploty. Tisíce, miliardy rybích matek a jejich děti. A pak řád přírody, v kterém z toho plodu přežije každý tisící a ostatní jsou sežrány. A tak člověk, který se rád přirovnává k tomu vlku a dravci, si tak zdůvodňuje, že je to vlastně normální. No, takže i to je ta Kali-juga. Ty zprofaňovaní bílí medvědi nemají kde bydlet, už mizí ledy. Rozpad všech vztahů, který by se děl stejně, ale méně nebo jinak, protože i příroda má svoje cykly a tak dále. A pak ty šlépy člověka vedle dinosaura a zalitá kladiva v uhelných dolech a trubky v usazeninách starých 60 milionů let. A najednou začínáte vidět, že ten příběh není vůbec mladý, ale že je velmi starý a že homo je pravděpodobně na své cestě už dlouho. No. Byly doby, je to mnoho tisíc let zpátky, kdy svět vypadal jinak. Kdy tu nebyl kvazimír, ale mír, kdy si všichni přáli navzájem a kdy agrese a válka bylo něco velmi výjimečného. Dnes jsme na přesném opaku. Teď myslete pro Boha. Podívejte se, co se v této vteřině děje kolem vás, ve světovém měřítku. Vidíte jen a jen doklady toho, co vám říkám. Nic jiného. Je tomu tak? Schválně. Čili, když člověk tvoří, není to vždycky to nejlepší. Ale když člověk ve svém tvoření ještě navíc poruší rovnováhu, tak je to opravdu zničující. Na tom je vlastně jediné pozitivum. Kdo se dobude až sem, zároveň pochopí, že je tu něco, co člověka přesahuje.
že vůbec nemusí mít strach o svět, protože svět není řízen jen člověkem a je tu jakýsi zákon, vyrovnání, který to všechno uvádí postupně zase do jiné nerovnováhy. To je ten vývoj. Tak uvidíme. Já bych vám strašně rád pomohl, ale jednak je plno, ale jednak nelze léčby zahazďovat v mezerách mezi chemoterapiemi. To nejde, protože to tělo potřebuje mnohem delší čas na to, aby začalo být schopno reagovat, aby ty buňky se obnovily ve své životnosti a čili to v této chvíli musíme ještě chvíli počkat. Počkejte s tím. Zda bude vysílat pan Pfeiffer každou sobotu, jak tomu bylo v 21 hodin. Ano, bude. Jako vždy. Z Indie. To je obzvlášť vtipné. Když vysíláte z Indie, tak vysíláte prostě 4,5 hodiny vedle. Což znamená, že musíte vstávat, když v 9, tak 4,5, to je v 1:30. Je to tak nějak. No. Tak i přesto se to z té Indie dělalo a za historii celé té vlastně dálkové biotronického posílení, tak snad pan Pfeiffer zapomněl asi 2krát. Prostě se to zašumelilo, ale představte si, že i tak to bylo. Já už to mám nahoře zařízené a prosím toho ze zvuku, ať to veme za mě, kdybych náhodou zapomněl. Měl jsem hrozný sen, že mě ohrožuje muž nožem. Chtěl mě zabít. Neustále ukazoval, že jsem ho takhle bodal, až umřel a já vyděšený mu říkal, že ne, ať neháže po mě nožem, cuknul jsem sebou a jak jsem se budil, vnímal jsem, že si něco breptám, něco jako neházej to po mně. Co to pro mě v životě znamená? Hrozí mi něco v životě? Věděl jsem, že je to duch, protože poprvé jsem na něho chtěl šáhnout a rozplynul se. A pak po čase zase ukázal a pak mě ohrožoval, pořád nožem. Vím, že mě chtěl také zabít. Tenhle sen si budu pamatovat až do mé smrti. Sen probíhal moc živě. Myslím si, že se mi ve snu otevřelo podvědomí z nějakého minulého života a ten muž si ve snu našel jako duch mě. Možná teď nedávno zemřel a pamatoval si událost z minulého života. To nemuselo umírat nedávno, kdykoliv. Tohle se těžko odpovídá. Nejsou tady údaje vašeho života, ale i tak by to bylo sporné. Já se tomuto jen velmi nerad věnuji a není to úplně mým úkolem, ale dobře. Samozřejmě v obecné rovině ta fakta, která uvádíte, dávají určitý názor, ale skutečně můžou být nejenom vykrystalizováním nebezpečí z vašeho podvědomí, protože pak by musela být nějaká souvislost mezi tím, co vy vnímáte jako ohrožení a nůž. Musel byste třeba v životě zažít, byť mžikově, událost, kdy vás někdo nožem ohrozí, třeba v mládí, a vám se to spojí prostě už na celý život s ohrožením obecným. Tohle je velmi, velmi precizovaný sen, včetně toho poznání, že ten muž vám naznačuje, že jste ho sám bodnul. Je to tedy dosti pravděpodobné. A to, co se tady dá dělat, i to, že vás to tak zasahuje velmi silně, protože to není jen běžná reakce. No, tak si promýšlet ty věci z hloubky. Měnit se. Pro jistotu se tomu může omluvit. To nikdy neškodí. A srovnávat si hodnoty. Když dojde k té změně doopravdy, neobvinovat se v žádném případě. Kdybychom měli probírat chyby nás tady v tomhle sále,
tak je z toho meeting na 1000 let. Čili kdo bez chyby, ať hodí kamenem. Na druhou stranu trvat v chybě není třeba. Čili zkusit tuhle věc řešit i po své linii. Kdyby se něco takového stalo mně, tak v duchu, ve své modlitbě tu bytost odprosím. A vyslovím názor, že prostě bylo, neustál, nebo ustál, to už je jedno. A že bych rád byl jeho přítelem, protože nemám k němu žádnou averzi. Ať se stalo, co stalo, ať jsem bodnul právem v obraně nebo v sebeobraně, anebo jako zločin, takže toho se chci vzdálit a je to pryč. No, odejít od toho. Vzpomínáte na ten film, co jsem vám promítal? O těch lovcích mimořádných událostí? Možná si to někdy opakujeme. Příběh vlastně podivných efektů, které se děly v blízkosti ženy a jejího dítěte, kdy ze stěn kapala tekutina, děly se různé věci. A nakonec štáb, který to jde natáčet, ukáže důvod. Kameraman toho štábu ve svém minulém životě zabil námořníka, který je tím duchem, který tam řádí. Dokonce v jedné chvíli je ten kameraman napaden a ještě jednou na konci, když oni se to snaží nějak pochopit, tak konají senanci nebo co, tak je vyzdvižen ze židlí a mrštěn, což je na záznamu, do velké vzdálenosti. Čili celá ta předchozí část, kdy se děly ty mimořádné věci, byla strukturována tak, aby ten tým přivedl toho muže, na kterého měl ten člověk jakousi osudovou zášť a mohl se mu přiblížit. To je ostatně velmi vzácné. Za historii, kterou jsem měl možnost pozorovat, zajistě není kompletní, jsem viděl jen několik málo případů, kdy byl žijící poškozen opravdu vážně z onoho světa. Je to nesmírně vzácné. Většinou se to odehrává na úrovních takových těch jaksi mírných fyzikálních projevů, které ovšem neohrožují život. Tady to bylo podstatně dál, ale ještě pořád ne tak, dopadlo to vlastně dobře. Byla to zajímavá zpráva z natáčení. Možná, že to někde ještě máme, tak kdo ví. Tak a je konec. 18 hodin. Jenom z dalších. Matouš. Vyjděte těsnou branou, prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kteří tudy vcházejí. Ano, většinou to, co je nejsnadnější, jde taky nejsnáze. Vis šikmá plocha. Klouzat se po ní je zábava, lézt nahoru je dřina. To je jako s tím Jákobovým žebříkem. Víte? Když chcete lézt vzhůru, tak musíte šprysl po šprysli. Ale dolů se dá sjíždět poměrně znamenitě. To jde rychle. Tak. Teď se s váma rozloučím. Je už čas. Tak tedy s pomocí Boží v našem obřadu, ať je tu mnoho milosti a pomoci pro vás všechny, kteří hledáte, i pro ty, kteří nehledáte a tak dále.
Tak a je to všechno, děkuju. Krásný zbytek dne, přátelé, a života. Děkuju.